Dnes je 5. července a za několik okamžiků bude zde na lysolabském závodišti odstartován memoriál Evy Palizové. Můžeme se již tradičně těšit na cenu GHC Genetic, sproutěné překážky ceny Ecolite a nově v tomto roce také steeplechase z hotelu Olympionic. Toto dostihové odpoledne odstartoval dostih společnosti Ecolite, kterým byly proutěné překážky 4. kategorie na 3200 metrů. Sunshine of Grace s jezdcem Jiřím Kalouskem zvítězila velmi lehce před Valachem Briskmusem. Ona dneska byla taková chtivější dopředu, chtěla už závodit od začátku, ale jak mi dobře skákala, tak jsem tam furt takhle byl vepředu a ještě vlastně v tom poslední zatáčce před tím posledním skokem ještě mě přidala a úplně lehce odešla stejně od těch koní a vlastně bez biče, nemusel jsem je nějak podbízet. Kvůli těm horkům je ta dráha tvrdší, no ale věřím tomu, že zaprší a že příště dráha bude lepší, ale skoky korektní, všechno jako dráha široká i pro velký počet koní, takže není problém s tím. Před dnešním druhým závodem jste závodištěm označováni jako favorité. Jaký je váš pocit? Běhal čtyřikrát letos a pokaždý byl třetí, nevím, trošku z toho mám smíšený pocity. Je s ním malinko problém, protože je to ještě nezralej kůň a hrozně moc chce, takže většinou to rozdá ty síly v průběhu dostihu a nestačí mu v cíli. Proto jsme zvolili Lisou, že tady ta hrovina je trošku kratší, tak uvidíme, no, tak jockey ho znám a super jockey je, takže nevím, malinko rozpačitá, ale uvidíme. A jak jste se připravovali na dnešní závod? Tak jako vždycky, jezdili jsme na závodiště do Pardubic, normální běžná práce, všechno proběhlo tak, jak mělo v pořádku. Mimo hřebce Tour du Cerf, trenérky Hany Kabelkové byly favorizováni ještě Montevels s číslem 11 a Winterstars s 12. Závod byl odstartován z protilehlé roviny. Po startu se do vedení dostal Montevels, těsně následován Turdusem s číslem 4. Po napínavém souboji v cílové rovině vítězí Rabbit Emperor před Turdusem a Polonézem. A jak celý dostih vnímal vítěz Jan Werner? Byl výborný, podle představ, no, kuň od nás Montevels fíroval, já jsem se posadil za něj, pak se přede mě dostal Jirka Chaloupka a vlastně celou dobu mě nikdo nepřekážel a když já jsem potřeboval jet a Péťovi už náš koník trošku hasnul, tak mě tam pustil, nikde mě nezavřel, takže dostih byl absolutně ideální pro mě. Jak jste se připravovali na tento závod? No tak samozřejmě jsme trénovali koníky, aby to vydrželi a jinak vlastně příprava je jakoby stejná, co od začátku sezóny, takže nic se neměnilo zvláštního. Nově v tomto roce mohli návštěvníci závodiště vidět steeplechase z hotelu Olympionic. Šlo o steeplechase 4. kategorie, rovina na 3500 metrů. Ten odstartoval jako třetí závod v tomto dostihovém odpoledni.
Cenu vítězi Marcelu Novákovi předával známý český boxer Rudolf Kraj. Velká gratulace k vítězství, jak se vám jelo? Tak jalo se mi dobře, protože to koníka znám, doma ho trénujeme s manželkou, takže jsem rád, že to jako dopadlo. Jaká byla vaše strategie? Tak věděl jsem, že tam žádný nebude kuň vodit, ale pak se tam samozřejmě objevil kuň, co už samozřejmě rok neběhal, nebo já vím, že byl taky problematický na držení. Dostal se dobře, takže to natáh a tím to právě, že to natáhlo, takže jsem se jenom čekal a přiblížil jsem se pomalinku, až vyloženě kuň vyloženě, řeknu, zasne a celý rovině se mi to vyšlo. Jako zpestření pro diváky nechyběl tradiční závod poníků. Jako čtvrtá byla na pořadu dne cena společnosti Koncek dostih čtvrté kategorie rovina na 1700 metrů. Za favority byly závodištěm označení Lakar s číslem 13, Quirly s číslem 11, Kind Girl se 14. Podle typu závodiště je kůň Lakar dnešním favoritem. V jaké jste formě? Já myslím, že dobrý. V pohodě. Je nervózní jako vždycky, ale s tím my už počítáme. Je to takový nevyrovnaný kůň, trochu má problémy s nervama. Uvidíme. Viděli jsme, že má síťku přes hlavu. Z jakého je to důvodu? Dávám mu ji, protože ono se mu rozpily takovýto zorný pole a on se nezaměřuje na jedno místo a pak tak tolik nekouká. Je po čtvrtém závodu dnešního dostihového odpoledne ceny společnosti Koncek a my čekáme na vyhlášení vítěze, kterého určí až cílová fotografie. Cílová fotografie jako vítěze určila klisnu Kind Girl. Já mám vedle sebe majitelku paní Romanu Kovářovou. Gratulujeme k vítězství. Jak hodnotíte tento závod? Tak Kobylka byla vlastně 2 týdny zpátky, už jeden dostih, kde skončila třetí, takže jsme takový tušení měli, že asi má sezónu a potvrdila to. Takže jsme šťastní. Po ceně společnosti Koncek nás jako pátý dostih dnešního odpoledne čeká cena cestovní kanceláře Martin Tour. Jedná se o dostih třetí kategorie roviny na 1700 metrů. Velmi lehce si pro vítězství doběhl Hnědák Duplo s Jaromírem Šafářem, následován klisnou Casa Café pod Janem Wernerem a za nimi jako třetí žokej Jiří Chaloupka s Hřebcem Edisonem. Tak gratulujeme k vítězství. I přesto, že jste nepatřili mezi typy závodiště, tak se vám podařilo zvítězit. Byla to spíš zásluha vaše nebo vašeho koně? Já myslím hlavně Duplo letos se specializuje na menší závodiště. Tady jednou vyhrál, pak tady byl po boji druhý a dneska to sedlo. Já jsem mu hodně věřil. Mu nevadí měko tvrdo na to, že je mu už 8 roků, takže já si myslím, že tady tohle všechno mu sedlo. Tak jak jsme si to naplánovali s trenérem před startem, viděl jsem, že First Fire bude jako někde zepředu, takže si posedím za ním, dokud to Dupla bude za koněm bavit a on si pak v průběhu nebo před zatočením do roviny vždycky o to řekne, že už chce jít, tak já ho akorát vyšlu dopředu a on to pak tady se běhne tu krátkou rovinu, toho baví. Nejočekávanějším dostihem sobotního odpoledne byl memoriál Evy Palizové, steeplechase výstaviště Lysá nad Labem. Kdo byla Eva Palizová? Na to jsme se zeptali přítomných diváků. Eva Palizová byla jezdkyně
do stihu bývalá. No. Kdy jezdili Palizová, Herman Zorferová a tak dále a tak dále. No za mýho mládí tak jezdili oni taky. No. Žokejka? To nevím. No ježiš, to vím. No naše výborná jezdkyně Překážková. Bylo to toho jezdkyně naše. No Eva Palizová, to byla vynikající trenérka dostihových koní a zároveň i vynikající jednička ženská, žen, který jezdili do stihy. Memoriál Evy Palizové je prestižní steeplechase cross country první kategorie na 4600 metrů. Favorité tohoto závodu byly Kešanty s číslem 7, Taro s číslem 8 a Blesk s číslem 9. Valacha Tara, který byl jedním z favoritů, blíže představí jeho trenér Josef Váňa. Vyhrál cenu televize loni v proutěných překážkách. Prakticky do teďka se zúčastňoval do stihu jenom přes bílý skoky, jelikož máme u nás penality nastavené tak, že se nám do ničeho nevleze, tak musíme jít do jedničkového rozstihu v Lysí nad Labem přes úplně nové skoky, pro ně neznámé, irská voda, zahrádky a takhle. Takže my samozřejmě ty skoky z domu máme natrénované, ale my nejdeme za velkým výsledkem, my jdeme kvůli tomu, aby si prostě před Pardubicema nějak zkusil přes zelené skoky přeskočit. Jak se vám celkově daří v letošní sezóně? No tak střídavě oblačno, jsem tam něco vyhrajem, ale samozřejmě spokojenost není, protože člověk nejradši vyhrá všechny dostihy, do kterých jde, že jo. V průběhu tohoto závodu došlo i k několika pádům, které však vítěze závodu Marka Stromského s Valachem Hava Bali nijak neovlivnily. Na druhém místě za Markem Stromským skončil žokej Josef Bartoš s Valachem Kešanty a za nimi Belmont pod žokejem Dušanem Andrésem. Tak velká gratulace. Vy jste vítězem dnešního nejdůležitějšího závodu, a to memoriálu Evy Palizové. Co pro vás toto vítězství znamená? Tak určitě jako každý jedničkový dostih jsem strašně rád za to a jsem rád hlavně za toho koně a za majitele, protože on podstoupil před 3 týdnama těžkou cestu do Švédska, která trvala 30 hodin, tak jsem měl trochu z toho obavy, jestli koník nebude trošku unavený, ale trenér to poznal doma, že je prostě v pořádku a pustil ho sem a je vidět, že udělal dobře. Při dostihu jsme viděli nějaké pády, myslíte, že vás mohli nějak ovlivnit? Tak já myslím, že ne, jako mi se nám nemotal žádný kůň a my jsme měli ideální průběh. Já jsem se chtěl skovat, kdyby někdo šel dopředu, ale mu to takhle svědčí, vyhovuje, nikdo nešel, tak jsem ho nechal vepředu cválat, on potom dobře skáče, dává si pozor na ty skoky a to tomu vyhovovalo. Měli jsme malou kolizi na irské lavici, což už jsem nevěřil tomu, že to dožene ještě, protože tam do nás žuchlí koně a on trochu to nemá rád, ale je vidět, že prostě má to bojovné srdce a ukázal v závěru, že výborný kůň. Za několik okamžiků po této dráze proběhnou koně, které se zúčastní handicapu K4K Holding. Handicap K4K Holding. To je 7. závod sobotního dostihového odpoledne. Tento dostih vyhrála jistě Klisna Kvaf s Kateřinou Hlubučkovou. Měla jsem pohodový průběh dostihu, šla jsem start cíl, Klisna neměla žádný problém a šla úplně sama. Bylo něco, co vás překvapilo? Překvapila mě ona, jak šla, že byla dobrá, všechno dobrý. Osmým a posledním dostihem byl handicap společnosti Pilecký. V padoku před závodem jsme měli možnost vidět budoucího vítěze Pragmatika, na jehož hřbet za malý okamžik usedne žokej Baržan Murzabájev.
Koně číslo 7 a 2, Redul a Tio Seržant, byly rovněž považovány za favority. Nakonec doběhly v tomto pořadí Pragmatic, Pulp Fiction a Nextreme. Průběh závodu byl úplně ideální, jsem ze špice jel, koni cvával v klidu a v rovině, ani nikdy k nám moc přijet nemohli a byl to lehký vítězství. Jsem rád, aspoň na poslední dost jich povedlo, dneska jsem měl špatný den, nějak moc sankcí, všechno nepovedlo se mě, co jsem na tě těšil, ale snad ten byl na závěr, to byl lepší, aspoň zítra možná doufám bude líp. Tak kde vás můžeme vidět při dalších dostězích? Jo, tak plánuje zítra ve Varech, se na startce tam jezdím a pak asi při Oaks Mosty. I přes nepříznivou předpověď počasí jsme se deště nedočkali. Díky nevšednímu úsilí pořadatelů si diváci i jezdci odnášeli nezapomenutelné zážitky. V této sezóně nás čekají ještě 3 dostihové dny a na první z nich se můžeme těšit již 9. srpna 2014.